Dobrý den, mě jste asi poznali. A nakonec, jistě víte i kdo je to vedle mě, tak je to automobilový sběratel, renovátor, prezident českého Jaguar klubu, nadšenec, ale poslední dobou i velký komentátor politického dění. Ano, je to on, jeho hranatost, budoucí prezident nás všech, Filip Turek. Dobrý den, Filipe. Dobrý den a moc děkuji za pozvání. Já jsem strašně rád, že jste si na nás udělal čas. K těm prezidentským ambicím se určitě ještě dostaneme, jestli je to sranda, nebo. Je... Jestli dobře, je to, dobře. Nebo jestli je to myšleno mm -hmm. i vážně. Ale začněme automobilově. Skrz mm -hmm. to vás totiž asi lidi znali nejvíc, zejména ano. jako naši fandové a čtenáři. Kde jsou vlastně kořeny vaší automobilové vášně? Jak se to vzalo? To je velmi těžká otázka, protože já to sám asi jako nevím. Já jsem od dětství byl tak extrémně fascinován auty, že moji rodiče vůbec jako nerozuměli tomu, kde se to vzalo. Jo? Protože já jsem absolutně jako byl uhranutý jakýmkoliv autem a do dneška si pamatuju jak jsem poprvé viděl Tatru 613 jako malý dítě v řadě aut a stál jsem u té jedničkové chromky u toho zadního světla a pro mě to bylo jak když vidím Boha. Jo. Prostě a to by musel být, to bylo ještě před revolucí, jsem byl opravdu jako škrně, takže že to světlo bylo v mojí, v mojí výšce. Jo. Takže, takže, opravdu mám jako úplně od utlého dětství vzpomínky nejdřív na Tatry a potom všeobecně na jakoukoliv literaturu, která byla samozřejmě nedostupná, ať už to nějaké kartičky, časopisy z té doby, tak prostě v momentě, kdy tam bylo něco zajímavého, tak já jsem byl vyloženě posedlý, takže už jako malý dítě jsem musel dostávat pouze jako literaturu z auty, nic jiného mě nezajímalo, jako pokud byly Vánoce, narozeniny, tak to bylo jediný, čím se mi někdo jako mohl zavděčit. A vlastně jako ten design, ta estetika těch aut mě k něm přivedla. Až potom, jako, když jsem jako byl starší, tak jsem nějak jako začal vnímat i tu technickou stránku. Ale pro mě to byly sochy, sochy na kolech. Pane, jo, A vy jste asi ten skoro odpověděl i na moji druhou nachystanou otázku. Mm -hmm. Jestli jste z automobilové rodiny, to znamená, jestli u vás doma se mm -hmm. závodilo, opravovali auta, nebo jestli třeba už jste za minulého režimu se dokázali vaši rodiče dostat nějakému zajímavému mm -hmm. stroji. Jo podstatě úplně naopak. Já jsem spíš byl jako, dá se říct, z výtvarné rodiny a i z máminy, i z strany. To byly spíš jako akademičtí malíři, grafici, tátu v táta byl malíř. Takže spíš jsem měl jako cit asi pro design i z jejich strany a i jsem z začátku se hodně věnoval umění a z toho asi vzniknul ten pocit toho, že potřebuji nutně vnímat nějakou estetiku ve svém životě a ty auta mi připadají, že mají tu kombinaci toho dokonale zpracovaného stroje s, tou, s tím dokonalým designem, že socha na kolech prostě, takže, takže rodiče mě k tomu vůbec nevedli, ale je pravda, že třeba děda, který zemřel, když jsem byl ještě dítě, tak ten, ten, když teda nějak v 60. 70. letech emigroval, tak se věnoval autům a z jeho strany příbuzní a z babičky strany, tak vlastně byly tam nějaký, že třeba v Americe, v Kanadě měli, měli nějaký vzácný auta, ale toho já jsem nebyl nikdy ani světkem, ani přítomem. Takže někdy v dávných jako rodinných niancích tam, tam ta automová historie byla, ale my jsme v podstatě první auto měli až po revoluci táta, tá máma, začínali jsme trabanty, škodovky, klasicky prostě jako ty úplně ty nej, nejlevnější lidový vozy, takže, jako, ale já jsem miloval i, i to ježdění tou 120 i tím trabantem jako dítě, takže. Hezké, páne, jo. E, a když řekl jste, že jste se taky věnoval umění, to znamená, vy třeba malujete? Já jsem kreslil a dělal jsem grafiku a, a maturoval jsem z designu, takže takže jako střední školu jsem měl na to, že bych chtěl dělat jednoho dne automobilový design. To byl můj jako původní cíl, ale, ale a kreslil jsem akty, portréty, dělal jsem litografie, grafiku, ale ale z toho jsem potom ustoupil, protože jsem zjistil, že ta auta potřebují absolutně k životu fyzicky a to bohužel prostě nejde bez peněz a bez těchto věcí, takže jsem začal spíš podnikat a pak jsem studoval právo a teď studuji diplomaci a takový jiný obory, protože krom toho, že mám vášení k autu, mám vášení k politice a ta auta jsou symbolem uh, politiky té doby jako nic jiného na světě. Když jdete po ulici, tak vidíte ty auta a ta auta korespondují s tou danou dobou, s tou danou politickou situací a sociální situací v té společnosti jako nic jiného. Hezké. A tak tedy, jaké bylo vaše první auto korespondující s když, sociální situací? No, když nebudu, když nebudu, když nebudu. Asi počítat auta, která jsem kradl rodičům, tak jsme měli samozřejmě s kamarády v době, kdy E30 Bavorák bylo spotřební zboží v podstatě za pár korun nebo různé škodovky, favority, tak to byly takový tréninkový auta, tak jako moje osobní první auto, které jsem si jako sám koupil, tak byl Jaguar XE 44 litr manuál a mojí sociální situaci to až tak moc úplně neodráželo, protože stál před panelákem a tam to taky pěkně schytal. Nicméně mám ho dodnes, to auto. To svoje první ano, auto máte ano, dodnes? Ano, ano, mám 4X40 v barvě Gunmetal a a e, nekonečna jsem hledal samozřejmě verzi s manuální převodovkou a to se mi povedlo nalézt. A ještě v té době to auto bylo relativně velmi levné, ale mm -hmm. pro mě to v těch 20 bylo poměrně drahá záležitost, ale jako zvládl jsem to a mám to doteď to auto a už něm teď do něj teda dávám třetí motor, protože ještě mám ten problém, že rád jezdím rychle a takže to auto odneslo takové, takové to moje. Každé první auto to odnese, podle mě. No. autem do dnes někdy jezdíte? Teď zrovna je nepojízdné, bohužel, ale před pár lety proběhlo další renovací, teď potřebuje další po mém zacházení, bohužel, protože <laughs> prostě se tam ve mně vždycky probudí ten 20-letý člověk, který s tím autem jezdí tak, jak se nemá. A takže teď teďko dostane nový motor a musím dát dohromady převodovku, tam je trošičku problém, že nejde koupit ani spojková sada, protože těch XC40 ze 4 litrem bylo velmi málo postaveno, takže je tam vlastně Getrag 290, což je převodovka, která byla ještě v Alpině B10 Biturbo, což taky není úplně nejběžnější auto. A ta převodovka je úplně úžasná, ale prostě musím to trošičku poladit a musím zase, už tam je nějaká počínající koroze, tak nechci úplně, aby mi to auto dělalo ostudu. Takže občasně mi jezdím. No. Občas. když je zrovna pojízdné, tak s ním jezdím. Užívám se ho. Jaguaru vám, vy jste dneska prezident Jaguar klubu mm -hmm. a dneska je nesprávné označení, ono už je to asi delší čas, že jo? – Co myslíte? – Prezident jaguár prezident, ne, ne, je to, je to správné označení, akorát se občanské sdružení změnilo na zapsaný spolek. Jinak jsem jsem stále prezident Ano. Ale myslel Klubu. jsem, jako řekl jsem dneska prezident jaguár a, a pak jsem se opravil, že to asi není správně řečeno, protože už je to delší čas, ano, co Ano, tím ano, ano tak, jo. je to tak 16 let asi přibližně myslím. 16 let. Teď jsme měli tuším 106. velkou akci a Uh, myslím, že, myslím, že 16 sezon fungujeme, no. přes 100 akcí děláme jako pravidelné akce srazy na, na, bázi střední Evropy, ale jezdíme i do Anglie a samozřejmě hlavně na našem území máme pravidelné akce, takže Jasně. Já jsem tuhle otázku sice měl až někde na konci, ale my to mm -hmm. totiž hezky směřujeme, že vlastně i vy jste měli Jaguára asi v dobách, kdy jste ještě úplně bohatý nebyl. Ano. A jak se dneska díváte na to, když teda i chudí kluci si chtějí vyzkoušet ten veteránismus s Jaguárem? Díváte se na to, jako že prostě ty auta špatně udržují mm -hmm. a dělají jim ostudu? A nebo třeba v portfoliu Jaguáru jsou modely, mm -hmm. které jsou, dejme tomu, zvládnutelné i s omezenějším rozpočtem? Určitě jsou tam auta, která jsou zvládnutelná s omezeným rozpočtem. Já jsem ten rozpočet měl velmi omezený, ale neskromně musím říct, že prostě já jsem měl teda to odhodlání, že jsem k vysoké škole dva roky dělal automechanika. Od Aha. rána do večera jsem chodil dělat automechanika na starých Jaguárech a uměl jsem, dal jsem tomu prostě strašně moc práce a vždycky, když jsem to auto po sobě zničil, nebo když jsem ho zničil, tak jsem ho po sobě opravil. A tu filozofii dneska bohužel ti mladí kluci úplně nemají a většinou to vznikne tak, že dostanou nějaký peníze od rodičů na auto a koupí si úplně starého Jaguára, kterého neumí ani opravovat, navíc dneska na něho nejsou prakticky dostupné díly. Hei, hei. A, potom vzniká přesně ta ostuda, proti které já jako trošičku vystupuju, ale jinak samozřejmě, když se koupí auto v perfektním stavu, člověk k němu má zodpovědný přístup, Očekává se, že buď prostě je ten člověk velmi šikovný sám a je schopen jako jet dodávkou do Anglie a hledat tam díly a dávat si to dohromady. Hei. Dá tomu obrovské množství času, ale to v dnešní době, asi nevím představit, že by dnešní 20-letý klub tohle to dělal. To znamená, že pokud nemá tady tyto atributy, tak musí mít dostatek peněz, aby to teda zadal někomu jinému a aby to dostatečně zaplatil. A to při dnešních cenách dílu práce a především při neexistenci těch náhradních dílů. Při jich jako nesehnatelnosti není možné už si koupat auta v horším stavu. A já si musím přiznat, že i ten můj Jaguar byl v perfektním stavu. Ten, který jsem si koupal v těch 20, tak jsem měl auto bez koroze, v dané barevné kombinaci, auto, který bude který jako bude na tom velmi dobře, který bude jako výchozí bod. Já jsem vám vyměnil olej termostat a prostě mohl jsem hned jezdit. Ale, ale samozřejmě, ono to, to už taky jako ta auta jsou starší a starší. To znamená, že se posouvají ty modely. A ty pozdější a pozdější modely, které jsou dnes dostupné pro ty dnešní kluky, už nejsou tak kvalitně vyrobeny jako ty modely hmm. třeba z 80. let. Yes. Takže jako, já bych prostě apeloval na to, ať každý, kdo si kupuje klasické auto, ať hledá dokonalý stav, a je úplně jedno, jestli je to Jaguar, BMW, Škodovka, Rolls-Royce nebo Amerika, tam tím spíš. Že Amerika je třeba perfektně servisovatelná, jsou dostupné všechny díly, ale v momentě, kdy máte chromovat nárazníky, tak vás budou stát čtyřnásobek auta. Takže... Jako opravdu záleží na tom, na tom stavu a měli by, měli by si to všichni uvědomit. Takže třeba radši skromnější a méně jako ceněný model, ale určitě, v dobrém stavu. Určitě. Tak. Určitě nenechat se, nenechat se těmi modními vlnami stáhnout a kupovat jenom ty profláklé modely. Existuje tolik zajímavých aut, která jsou stále velmi levná, dostupná. To že, to, že o nich nemluví mainstream a že mě nebudou obdivovat kamarádi na benzínce, protože tomu stejně nerozumí, tak to přeci není zásadní. Já jsem si vždycky kupoval to, co mně se líbí, to, co já mám nastudováno ze svého celoživotního bádání po automobilech, co je pro mě zajímavé, co mě zajímá, co mě esteticky jako udivuje, vzrušuje, tak to jsem si koupil a ne to, co se líbí ostatním. takže a když bychom chtěli nějakou pragmatickou radu mm. uh, těm lidem dát, tak uh, těm, co se zajímají o Jaguary, často kvůli vám, tak co je u Jaguaru třeba konkrétně, řekněte, model a ročník, takový mm. Mercedes mm. Piano. To znamená prostě takovéto, kde mm. když si ohlídám, aby to nebylo zrazlé, tak mě to no. snad ničím dalším nevypeče. Takový model u Jaguaru bohužel neexistuje, ale z těch nejkvalitnějších a nejspolehlivějších aut je právě ta xc 40 kterou já To je ten hranatý model od roku 86 do roku 94. Je ve třech generacích a nejrozumější je ta druhá generace. A od roku 92 má dokonce pozinkovanou karosérii, takže to ne, tam už není ani ten typický britský problém s tou hnící karosérií. Takže X40 42 generace v perfektním stavu, tak to je velmi vděčné auto, ale je to složité auto, které má leveling zadní nápravy, mm -hmm. elektricko-hydraulický posilovač brzda, další věci, které prostě jsou nákladné na údržbu a prakticky hned, jak to auto koupíte, tak to, za co ho koupíte, tak do něho můžete rovnou vložit, abyste z toho auta udělali perfektní auták, ale pak vám bude sloužit půl milionu kilometrů. No paráda. A tak. na rozdíl od toho Piana bude jezdit velmi rychle, svižně, perfektně a jako budete předjíždět moderní auta. Jasně, dobrá. No a kde narazili jsme na tu ne nedostupnost těch dílů, mm -hmm. co si teda vkládám další otázku, protože my jsme tady předtím, než jsme začali vysílat, jsme si velmi pokecali o Tatrovkách. Já jsem říkal, ano. že jsem pronikl, teď začínám pronikat vlastně do světa Tatrovek a 603. A když jsem byl v renovační firmě, tak mi ukazovali, kolik dílů si dneska nechají vyrábět. Že hold je taková ano. doba, kdy pro když máte peníze, tak vám firmy i odlí, o, od, tak, tak si necháte prostě dělat i odlitky. Dneska malosériově přesně. Vy jako prezident Jaguar klubu, nemohl byste se nějak přičinit o to, aby těch dílů bylo víc? Já, věřte mi, že v, v té továrně, než ji zbourali, tak jsem byl mnohokrát. A i potom, co zbourali tu jednu továrnu, tak jsem zjel do kalendry. A opravdu se snažím, i ty kluby, podle mě, mají existovat proto, aby dávali dohromady tu sílu kupní i na ty náhradní díly, aby dávali dohromady informace o tom, jak ta auta mají autenticky vypadat. Jo? Aby, a aby i se tlačilo na to, aby vznikaly ty klasické pobočky těch automobilek, jako je BMW Classic, Mercedes, Ferrari Classic, a, a to samý vzniklo u Jaguaru a u všech automobilek by měla být divize, která se stará o staré díly a o tohleto. Ale bohužel e, Britové samozřejmě jsou v tom v tom letom asi nejhůř teď z celé Evropy. Takže ten jako nedostatek kvalitních náhradních dílů na staré Jaguary je prostě jako enormní. A aspoň nekvalitní jsou? To znamená, že by se dělali teda aspoň plechy v nějaké špatné druhové době, kterou tam si opravdu jako ta, Tam je problém jako i s kvalitou třeba silen Jo, mm -hmm, a to ano. už opravdu vás potom přestane bavit, že si z jete uh, nápravu poměrně komplikovanou s dvojitýma lichoběžníkama, uděláte uh, krásnou generálku nápravy, ještě než auto sundáte ze zvodáku, tak už ty sandboxy jsou popraskané. No. Takže Jasně, to je tam. opravdu jako, opravdu to je něco, co je jako komplexní, velký problém a, a ta britská auta to jako odnáší jako zdatně. No. A nic moc se proti tomu dělat nedá. jsem založil dílu, dokonce jsem vyráběl některé díly, doteďka se i podílím na vývoji některých dílů na klasické Jaguary, ale už, už nemám tu energii na to a už na to nemám ani čas. A bohužel dneska je tak rychlá doba, že i ti lidi chtějí něco, něco chtějí, jako, aby to bylo rychle, jednoduše, efektivně, hmm. nechtějí čekat. Jo? Krom toho, že na klasické auto potřebujete mít hodně peněz, tak potřebujete mít hodně času a trpělivosti. A to už ty, ty lidi dneska nemají. No. Dobrá, no, když se, když jsme vyslovili to krásné slovo klasické auto, tak vy máte mnoho klasických aut dneska, už nejenom Jaguary. Tak řekněte tak něco jako letem světem vaší sbírkou. Možná, že by bylo zajímavé číslo a mm -hmm. no pak třeba pár věcí, na které jste nejvíc hrdý. Mm -hmm. No, já jsem jednu dobu byl opravdu jako fanatik, takže já jsem těch měl mnoho desítek, nechci říkat jako číslo, kolik jich to opravdu bylo, protože ho ani nevím a... Protože to číslo je opravdu extrémní, ale e, tak nějak jsem si v životě uvědomil, že je jenom jednou a že aby to člověk obhospodařil bez nějakého většího týmu lidí, tak je vhodné číslo do nějakých deseti aut sběratelských. Jo? Aby člověk sám věděl, kde co na tom autě je špatně, co to auto potřebuje, aby si ho sám dokázal o něj pečovat a nějak s tím jezdit. Samozřejmě k tomu pořád člověk potřebuje několik lidí, ale není to tak, není to tak dramatické. A především jako ta kvalita je důležitější než ta kvantita. Nejsem Národní technické muzeum, takže, takže i přesto, že jako muzeum je jeden z cílů, tak teď mám sbírku, kde mám tak význam, některé modely, že vlastně už pro mě přestalo mít smysl sbírat auta ve větším. První vyrobený r Jaguar v historii, civilní Jaguar XRS jako s označením uh, Celebration No. 1. Prostě je to, je to uh, auto, který je jako první r v historii. Je to, kdyby měl někdo prvního m bavoráka, tak je na to taky hrdý. Takže to se mi poměrně rozpovedlo. To je 12 no. válec z roku 87-8. Uh, stejně mám Aston Martin Vyráž, první vyrobený kus z té poslední generace 8 ručně vyráběných Aston Martinů, který byl vystavený v obchodním domě Herod. British Racing Green, krásný Bulldog, prostě úžasný. Potom mám třeba nejstarší dochovaný nebo jeden z prototypů, jediný nerozebraný a nejstarší dochovaný 12-valcový Aston Martin na světě, že to byl Vantage. Uh, mm -hmm. To znamená, DB7 Vantage byl první model s motorem v 12 a já mám dochovaný ten uh, pátý prototyp ze sedmi. Z jedničky se postavil závodák, čtyřka se rozebrala, zbytek byly nějaký crash testy rozebrány. Teď se ta čtyřka třeba dostavuje v Holandsku, ale v tom původním stavu zbyla jenom ta pětka v barvě Aston Martin Racing Green s stupňovým tremekem a s tím prvním 12 válcem, co byl v Aston Martinu na konci 90. let. Takže to auto máma má ještě uh, zakázkovou záď, nebo zakázkovou prototypovou záď GT, která se vyráběla až o 3-4 roky později to je třeba velmi zajímavý auto. A ty dvě úplně asi nejzajímavější auta pro mě, které jsou mi nejbližší, tak jsou uh, Lagondy a Rolls-Royce Mark Mám první vyrobenou Lagondu čtvrté generace, která byla zároveň prototypem. A oni postavili pouze 105 těch aut. A to auto bylo tak drahé, že stálo čtyřikrát víc než nejdražší S-klasa v roce 87. Byl SEL 560, tak Lagonda stála čtyřnásobě, byla dražší než Rolls-Royce já mi se povedlo sehnat první z těch 105 kusů a v Aston Martin, uh, v Amok, v Aston Martin Owners Club Museum mají, mají druhý kus a já mám první. Hezké. A Rolls Royce Camargue byl nejdražší do té vyrobené auto na světě v polovině 70. letech. Já mám první vyrobený kus 529. To jsou fascinující věci, já to budu chvíli rozdýchávat, mám jako lehce husí kůži, napadnou mě rychle nějaké tak otázky. Tak ke mně do garáže jste pravidelně zván, takže můžeme tam o tak tom príště, debatovat. Tak příště, příště v garáži, to se bude jistě divákům líbit, Děkuji velice, to se o toho si nesmírně cením a určitě to nesmí zapadnout, tak děkuju, určitě přijdu a s takovou lagondou, jakoby to má člověk s tím odvahu i jet. Za dvou důvodů: mm -hmm. za prvé opotřebení nějakého toho auta, ano. vlastně za třech důvodů, riziko nehody, a, a za třetí, co servis. když na takovém autě lidově řečeno, o jedu brzdové destičky se ženuje ještě někde, nebo si je budu muset mm -hmm. nechat vyrobit. Tak to je, to, to je několik, několik otázek. Jestli ne, jde jezdit s lagondou uh, vůbec. De, vypadá s, skvěle. Ano, vypadá skvěle a jde, protože čtyřková lagonda i, i s tou jedničkou. Já mám dvě lagondy, ještě mám dvojkovou lagondu. S tou jsem dokonce přijel, to je vlastně ta úplně raná, tak mám třicátou vyrobenou. S tou úplně ranou jsem dokonce jel z Anglie a povedlo se mi potkat sníh po cestě. Takže jezdit s tím D a ta auta jsou ručně vyrobená, ale extrémně kvalitně vyrobená a mají společnou technologii, techniku s těmi Aston Martin V8, DBS a tak dále. Takže to auto má futuristický design, ale vlastně vlastně jako jízdní vlastnosti a platforma a motory jsou příbuzné s těmi osmiválcovými buldoky, s těmi sportáky od Aston Martinu. Takže ta Lagonda vypadá jako vesmírná loď, ale jezdí jako sporták, což je na ní úplně úžasný. Navíc má ten ohromný komfort na těch tlustých avonech. Se servisem je to velký problém. Všechno objednávám v Aston Martin Heritage. Všechno mi vyrobí. Problém je s těma digitálníma prvkami ty palubní desky a tak dále. Tak to teď jsem, teď jsem, měl na, letos na jaře na ČVU tak krásnou přednášku o komparaci automobilového designu s architekturou a tam jsem vystavil i tu dvojku, tu karoserii legondy, kterou restauru a přijel jsem tam tou čtyřkou. Mm -hmm. Když jsem měl o tamtuť, tak mi zhasly ty, ty, digitální budíky, takže budu řešit teď opravu těch budíků, ale Jezdit s tím lze, tam, dokonce ta moje čtyřka už má na je to 70 tisíc kilometrů. To je jako hodně. To je hodně. To je no. opravdu na takové auto, je to hodně, protože to auto je extrém, ale je, je v novém stavu. Je to, myslím, nejlepší, nejlepší čtyřková Lagonda na světě, i stavem, i původem, i tím, že je teda první vyrobená. Takže na to, jsem, na to jsem opravdu hrdý a Jenom pokud to teda někoho opravdu zajímá, tak nemůžu všechny pozvat do své garáže, ale já jsem ambasadorem legendy automobilová slavnost mm -hmm. a snažím se, aby tam byla vystavená i velmi zajímavá vzácná auta. A příští ročník, to znamená první víkend v červnu, je zaměřen na britskou Noblesu. Mm -hmm. A je to jedenáctý ročník legend, takže tam já jsem teda slíbil, že všem ukážu tu moji sbírku, ta auta, co jsem teď vyjmenoval, tak tam budou všechna vystavena. Jestli se mi to povede, doufám, že i ten Rolls Royce Camargo, že ten mám teď v uh, posledním stádiu nějaké menší rekonstrukce. K tomu propojení auta a politiky, vy jste mm -hmm. svého času vynikal uh, zájmem o vozy vlastně afrických diktátorů. Mm -hmm. Dokonce jste měl nějaký Chrysler Imperial, nebo jak se to jmenuje, nebo ho možná ještě máte? Dokonce ho mám, no. Mám, mám Chrysler Imperial uh, LeBaron, nebo ono je to oficiálně jenom Imperial LeBaron, ale je to mm -hmm. samozřejmě pod moparem, pod Chryslerem. Je to takový Chrysler building na kolech, je to. Ano. Uh, to auto má sedm dvojků, uh, motor 380 koní, uh, elektrickou výbavu je z roku 68 a je pohodlnější a rychlejší, než než, já nevím, zánovní S-klasa, mám pocit, jo, prostě je to úplný zázrak na kolech, ale uh, já se znám s tou, uh, s některými příslušníky, nebo ne, nechci, nechci říkat nějaký detaily, ale to auto se pravděpodobně teda bude vracet do té, uh, do té gabonské rodiny uh, prezidentské a, a vlastně já jsem celkově, mám poměrně dost kontaktů v Africe a zajímám tím, že mě zajímá ta politika, mě zajímá plno těch státnických limuzín a znám Znám ta auta po celém světě a nejedná se jenom o Afriku, ale o všechny možné země, takže i těch různých afrických potentátů a, a v Japonsku jezdím samozřejmě tou Century to, s řidičem, když tam jsem a prostě já si jako vychutnávám ta auta, pokud to jde a ne, nezajímají mě pouze, pouze sportovní auta, nebo závodní, nebo klasická, mě zajímají jako všechna zajímavá auta z mého z mého pohledu a mezi ně ty, ty limuzíny patří Vestovka, Mercedes, samozřejmě Phantom 6, Rolls Royce. Nevlastním je a nechci je vlastnit, protože jsem dostal rozum. No. Ale byl, bylo to v plánu, jo? bylo to v plánu a pár jsem těch aut, pár těch aut jako, uh, našel třeba pro nějaký klienty, když jsem se zabýval tvořením automových sbírek. Tak jsem, tak jsem se tomu věnoval poměrně dost. A jinak teď se věnuji spíš takovým autům, která jsou spíše více zábavná. Zítra nám s nejlepším kamarádem přijede 928 S4 Porsche v panenském stavu po chirurgovi slince, jo? tak to je, to to je krásný. Je, prostě tak všechno, všechno má svoje kouzlo. No? Nejde mít ale všechno, tak já jsem se sůžil na ta, na ta klasická britská auta. No nicméně ten výčet byl stejně jako obdivuhodný. Pokud nás sleduje nějaká politická progresivní levice, tak si samozřejmě dělala soupis toho vašeho majetku ano, na budoucí zabavování, ano, znárodnění, přerozdělení ano, a takhle. S tím tak kdyby jsme, nedej bože, nedokázali tuhle tu politickou změnu odvrátit a nastalo nějaké nové znárodnění a řekli vám, že si můžete nechat jenom jeden vůz a samozřejmě jeden vůz se myslí jeden vůz, to znamená a budete muset tím autem i jezdit. A už třeba doživotně. No. Co za své sbírky, samozřejmě krom toho, že byste takovou politickou změnu nejdřív nedopustil, no. tak pojďme do té teorie, co za své sbírky byste si teda nechal jako to jediné auto. No, jako pokud by, by byl svět v tom postapokalyptickém režimu, o kterém mluvíte, tak bych si nechal ten první vyrobený Rolls-Royce Camargue, protože v něm je místo jak v mamutu kupé. To je no. ohromné kupé, které má přes 2,5 tuny. Takže v něm se mi pohodlně jezdí a má zlatou sošku, a to by ty levičáky tak štvalo, že si myslím, že to by asi bylo to pravý auto. No. Potom zabavení tím jezdit. No. A provozní stránka toho auta, to znamená, je Rolls-Royce opravdu tak kvalitní, <coughs> že je schopný mě celý život vozit? Já pokud, pokud si jim jezdíte pravidelně a pravidelně se o něho staráte tak, jak se má, a dodržujete tu velmi drahou držbu, tak vy jste se třeba ptal na ty brzdové na, na ty destičky, brzdové komponenty mm. na Lagondě. Tak tam je to úplně jednoduchý, protože jsou z Lamborghini Miura, tak to jsou mm -hmm. běžně dostupné kotouče, destičky nebo zkoutače, jak koupíte na, na staré Lambo, ale Rolls-Royce má tyto komponenty svoje vlastní a nikoli tolik převzate jako ten Aston, a ten Aston je teda hodně závislý na, na nějakých subdodávkách, ta Lagonda a tak dále. Ještě ten Rolls-Royce přeci jenom těch modelů Silver Shadow a Silver Spirit se vyrobil poměrně dost a ten vrcholový model Mark má s nimi společnou technologii. Takže má velmi vzácnou, úžasnou karosérii, ale co se týče hydrauliky, brzdových komponentů, má americkou automatickou převodovku, plus teda ten obrovský 6,75 litrů V8. Já mám vždycky 2, 3, 4 Rolls Royce Bentley, mám vždycky na svoje ježdění jako ve své garáži, takže já jsem na to zvyklý. Většina lidí, co to nemiluje, by to nenáviděla, ta, ta auta jsou problémová, ale pokud se s nimi jezdí pravidelně, mám třeba ještě Silver Dawn z roku 98 v fialové barvě, to je nádherné auto. Po prodané nové v České republice, mm -hmm. čes, český Rolls-Royce, měl jsem Vžasný. první prodaný uh, Bentley po revoluční, Bentley Brooklands, taky fialový, že mám na tu barvu. Uh, takže já mám rád ten motor 675 a tu techniku, ale má to teda svá specifika. Ale tím, že už jsem se to jako od svých asi 24, 25, 25 let vždycky říkám, mám 2, 3, 4 Rolls Royce Bentley na ježdění, tak, tak vím, jak to opravovat, vím, co s tím dělat. U toho Astona je problém, že ty díly prostě jsou nedostupné, že tam jsou ty digitální palubky a tohle, takže to auto je takový robustnější, je to takový, jako dejme tomu, když to blbě řeknu, tak je to takový jako britský mamut Mercedes, jo, ale jako nedá se to samozřejmě srovnávat s tím běžným ježděním, s tím Mercedesem, s německým autem, které je perfektně servisovatelné, proti tomu se to srovnávat nedá. Ta servisovatelnost je technologicky náročná, díly jsou nesmyslně drahé. Na Bentley Arnáš jsem kupoval vzpěry zadní kapoty a dva čepy. a stálo to 2000 liber. V vzpěry kapoty normálně auto stojí 1000 korun, 800 korun nebo 400 korun. Tady řešíte, že tam jsou samozřejmě čtyři na ten zadní kufr, a ne dva. A, a mají prostě specifický tvar a jsou, jsou velmi drahé. Takže všechno na to auto je drahé, nejde to koupit. a i na Bentley Arnáš, který je vlastně nejnovější z těch aut, tak nekoupíte ani značek dokola. kola. Nekoupíte ho ani v Bentley Praha, ani v Anglii ho nesuženete. Takže tam je problém, ale u těch starších Rolls Royce se to trošičku jako lepší, protože těch klasických modelů je víc a má to poměrně silnou základnou majitou stále ve Velké Británii s tím pořád. Ti dědoušci to tam mají furt v těch garážích a jezdí s tím, takže to provozovat lze. Tak to je, to, je, to je skvělá zpráva a v podstatě odpověď už na jednu i starší otázku, která zazněla dřív, co, co je teda ten dlouhodobě schopný veterán, ale jinak asi platí, že nic není dražší než levný Rolls Royce, že? To je největší blbost, na to nejvíc nadávám, když si někdo kupuje ty, ty, ty levné, jo. Ano. prostě ve špatném stavu, jakmile Rolls Royce má špatný dřevo, špatnou kůži, špatnou karosérii a teče z něj hydraulika leží mu zadek, a stojí málo peněz, tak nemá smysl to auto kupovat. Opravdu Popravdu nemá. Ne? ne Nedám opravdu to nemá, hodně. je to prostě nesmysl. Pokud je to nějaký velmi vzácný kus, tak asi ano, ale já prostě mám rád, když ta auta nedělají ostudu své značce. A pro mě Rolls Royce vždycky byla velmi jako ta nejnoblesnější, nejdražší značka, nebo symbol toho, samozřejmě to tak jako technicky mm -hmm. nebylo nikdy. A mělo by to auto být v perfektním stavu. Každé toto auto by mělo být v perfektním stavu, každé klasické, každé auto by mělo být v perfektním stavu, pokud je to možné. Takže já jsem. Jako jasně, pokud kupujete teď před měsícem, jsme s kamarádem, kterému říkám Pantovár, jsme kupovali TVR Sagaris a jsme tam vlaky pro to přes celé Německo. Tak TVR Sagaris nebude nikdy v perfektním stavu. Ano. To je princip toho auta. To je, Aha. že si to člověk měl dodělat jako doma v garáži. A pokud máte závodní tým, nebo máte svoji nástrojářskou výrobu, tak si kupte TVR Sagaris. Pokud jste nikdy na autě nevyměnil kolo a třeba nemáte teda dostatek financí, aby to někdo dělal opravdu komplexně za vás, kdo má jako závodní zkušenosti a máte problém s tím naložit auto na odtahovku a vést ho tisíc kilometrů na malý servis, několikrát hmm. za rok klidně, tak jo. si to auto nemůžete koupit. A Myslím. není to, že by té Versa Gres bylo velmi drahé auto, ale ten provoz toho auta je extrémně nákladný a náročný. A nejenom finančně, ale i na schopnosti, dejme tomu jako technické. Vzal, vzal jste mi trochu s tím rolls jsem jako vítr z plachet. Hmm. Já jsem se kdysi svezl v nějakém Silver Shadow, a po Silver Cloud bylo Silver Shadow? Ano. V roce tak. 65 začal první samonosný model Silver Shadow. Přesně tak. Takový to, co hloupí lidi o něm říkají, že to vypadá trochu jako žigulí. Ježíš, to já <laughs> úplně nesnáším tohle přirovnání. To mě úplně. tam dělalo dokonalou aerodynamiku ano, a tak ano, dále. Ano, Ale nicméně jsem e, e, se kdysi v tom autě svezl v takovém, dejme tomu, horším. Hmm. A právě se mi na tom strašně líbila věc, teda, kterou vy byste asi nepreferoval, a to patina na interiéru. Že to dřevo rozhodně nebylo dokonalé. To, to mi Už nevojde. bylo popraskaný. Mm, I ty sedačky nebyly nikde potrhané, ale už ano, byly ano. tak místy odřené, že bylo vidět, že je to opravdu kůže, ano. že pod tím lakem těch sedaček je kůže. A říkal jsem si sakra to auto mm. zestárlo mm. s obrovskou noblesou. A zrovna jako mechaniku bych jistě chtěl mít perfektní, ale ten interiér do toho bych se asi ani nepouštěl. Protože jak zrestauruju takové dřevo třeba na Rolls Royce? Dá se to, to by... udělat, ale ty náklady jsou často jako v hodnotě toho auta, jako u nás Jo, nebo mm -hmm. v, polovi, v poloviční hodnotě toho auta, ale samozřejmě patina je perfektní. Dobrá patina je zdravá, ale správný a o ten Royce zní tak, že se ta kůže pravidelně impregnuje. Mm -hmm. I to dřevo dokonce, na, něj, na ty starší, mod, starší typy toho dřeva bylo nějaký postup impregnace, takže... By to nemělo dojít já, já neumím zhodnotit to auto, že nevím, jakým konkrétním ano. autem jste jel, ale to radši ne, nebudeme říkat. Ale určitě, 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 to, určitě, to, bude třeba v pořádku, jo? jako já to nechci, nechci schazovat a určitě pokud to někdo miluje, nadšenec chce to za každou cenu, já rozumím, že si to pořídí, ale jenom by měl počítat prostě s tím, že pokud půjdete a koupíte si ten nejlepší Silver Shadow ve Švýcarsku po nějakém hmm? pánovi, který ho tam má v garáži a je to prvomajitel v podstatě, jo? nebo, nebo druhý majitel, který si tím tam opravdu 20-30 let jezdí, je to nějaký továrník ve Švýcarsku, to auto, i když bude mít patinu, i když bude mít popraskený dřevě, tak to auto pravidelně jezdilo do Rolls-Royce a do servisu, kde ta auta umí opravovat. Mm -hmm. Pokud to je auto z Anglie, které je koupené z Kopřiv, tak mm -hmm. už to bude horší. Jo? A vy, když koupíte to nejdražší auto za tu nejvyšší cenu, tak se vám to nakonec vyplatí, protože to špatné auto v životě nedostanete do toho stavu toho dobrého. Protože to není auto, které by šlo jednoduše zrenovovat, na to, mm -hmm. že restaurovat. Hm. Jo. Ano, to je klíčová myšlenka. Jo, na budeš... Jaguáru E-Type je 8 hodin restaurování, pokud to chcete zrestaurovat. Kriste, pane. 8 e tisíc násobte cenou práce profesionální restaurátora, tisíc korun na hodinu a jste tam zhruba. Tak, ale v České republice je jenom jeden člověk, co to umí udělat, takže se k tomu ani nedostanete. Takže se pokud se bojíme o restaurování, musíme rozlišovat pojem restaurování a renovování. Jo? No vidíte. A... To je velmi důležité téma, které vůbec mezi veteránisty v České republice není není zajeté a nikdo o tom jako moc neví a to mě velmi mrzí. A... vy jste zrenovoval, já vám skočím do řeči, ano. protože vy jste zrenovoval hodně aut a mě jste zaujal tím, že jste taky dva roky dělal v autoservisu. Prezident Jaguar klubu teda umí, dejme tomu, vyvařit karosary, vyměnit lemy, uh. prděk, účastníte účastnil jste se i karosářských oprav. Ano, ale určitě bych to teda neaplikoval na nějakém autě, který má větší hodnotu. Já jsem vyvařoval škodu 1203, jsem si kdysi vařil, jsem měl ambulanci. A, a, a dokážu vyvařit, asi bych se pustil. no Teď už bych se do toho rozhodně nepouštěl, protože bych na to v žádném případě neměl čas že jsem svářečku neměl přes 15 let v ruce, ale je to nástroj, s kterým jsem taky samozřejmě dělal. A vy ty renovace, kterých jste udělal docela dost, tak vy ty renovace jenom jako. nejenom jako, to je velmi těžká práce. Metodicky vedete? anebo A nebo někdy i něco sám jako chcete si udělat? Já teď už je metodicky vedu, ale to ladění těch aut je tam musíte taky fyzicky s tím něco dělat a vlastně vždycky, když se to auto postaví, tak já ho v podstatě testu a ladím jízdní vlastnosti a ladím chod motoru a tady ty věci. Ale že bych jako fyzicky šel někam montovat interiér, jako to bylo ještě před, před nějak, předejme tomu Uh, deseti lety jsem to ještě fyzicky jezdil dělat, že jsem si jezdil do dílny uh, montovat motor do auta, to, ale to už na to opravdu jako nemám v žádném případě čas. Už v té době jsem na to neměl čas a doplatil jsem na to. A dokonce s tím renováním postupně končím, jo, protože je problém sehnat šikovné lidi, nejsou nástrojaři, nástrojaři nefungují chromovny, jak mají lakovny jsou problém, na špičkový lak čekáte roky. Jo, prostě. a já, já jsem hodně přičuhnul k tomu rozdílu mezi tím restaurováním a renovováním. A já jsem nikdy nerestauroval, jenom parciálně. A to restaurování je opravdu jako uvedení toho auta do absolutně autentického stavu a tvoření toho vozu po, jakoby dobovými technologiemi. To znamená, uh -huh. že to auto děláte třeba dva lakem, neděláte ho, neděláte ho jako, že ho nedáte do normální lakovny. Jo, že ho polejete vodou. Jo. Prostě to restaurování je úplně jiný level, který zabere mnohem více a více času. A jenom e, drobná čísla, jo. tak Jaguar E-Type jsem říkal, že restaurování zabere, dejme tomu, 8 000 hodin jediného člověka, nebo pár lidí v České republice, kteří to třeba umínou pár lidí na světě. A to jsou fakt lidi, kteří mají jako plné místnosti knih a literatury k tomu, aby to auto bylo autentické. A to auto je postaveno třeba z 20 tisíc dílů. Tak ten Silver Shadow je postaven asi z 88 tisíc různých komponentů. 88 tisíc součástek vám musí musí projít rukama a vy musíte zrestaurovat do autentického stavu. To jsou, to jsou ne, nespočítatelné miliony. To znamená, koupit jako silver-shadow ve špatném stavu není dobrá investice. Takže, a aby jsme to zrekapitulovali, mm. pardon, renovace je, mm. že vemu to auto, obrousím ho a dnešní technologií, tak. dnešní lakovně ho nalakuju z mm. deseti metrů dobrý, z dvou metrů dobrý, no, ale vy když to Ono, tomu ono přijdete, to může být tak... i úplně zblízka dobrý. Jenom mm. prostě ten rozdíl mezi tím moderním lakem je ten, že máte barvu a na to máte vrchní vrstvu laku. Ten ano. starý je dvojsložkový a má to všechno v jednom. Ano. A dříve se ještě, ještě předtím byly ještě jiné technologie do 50. let. A hodně potom záleželo na dolešťování a, to a tam jsou to samozřejmě neekologické postupy z dnešního pohledu. A je problém, že to teda málo kdo dělá, má s tím málo kdo zkušenost. Takže když to někdo bude dělat poprvé, tak, tak si tím zničí lakovnu a výsledek nebude ideální. Takže málo kdo na světě se tomu vůbec jako věnuje, aby to bylo, aby to bylo správné. Jo. Říkám, jako tady byla teď aukce, že jo, Tatra 77 americká, tak hmm. tou renovací v té v Americe, která stala milion dolarů, to auto z mého pohledu znehodnotili. Že to udělali špatně. Celé to auto je znehodnocené tou renovací. No, oni vůbec, američani, nejsou v tomhle nic moc, že jo, hmm. to je hodně na. A byla, to, a byla to renovace za milion dolarů. Jo, ano. kterou oni se chlubili a proto to auto teda byl i pro při prodeji. Takže to je, to je, opravdu jako na všechno má být odborník a není možné to auto jako kvalitně restaurovat nebo renovovat do nějaké dokonalé kvality, pokud někdo dělá neomezeně značek. Pokud někdo chce běžnější auto a chce s ním jezdit a nehledá nějakou opravdu jako tady tuhle tu dobovou historickou hodnotu, tak samozřejmě to není problém a na, na ta auto jsou specialisti a dokáží ho dostat do krásného stavu a to auto dělá radost a vůbec nic ano. proti tomu nemám a já sám jsem tím zabýval. Jo? Já jsem nikdy nedokázal vytvořit tu dokonalou restauraci toho auta, protože to trvá třeba 15 let. To, to. Aha, jasně. Jo, jasně. To jsou, a to jsou potom ta předválečná auta, třeba, nebo ta, která si to opravdu zaslouží, ta extrémně drahá auta. A, ano, a jenom nechci žádné jméno, ale je v Čechách nějaká firma, mm -hmm. kam si prostě můžu svého veterána dát a ona mi odvede kvalitní práci. Je v Čechách už taková firma a já to nebudu muset vylídat. Nebudu se. Není, není. Není, to, není to, co se týče restaurování, tak není. To jsou to jsou soukromníci, budu jmenovat tady, myslím si, že můžu jmenovat třeba pana inženýra Kasíka, který má Tatru 77, Tatru 80, tak mm -hmm. to je prostě osoba, osoba, jako soukromá osoba, která to, se tomu věnuje desítky let a dělá to sám pro sebe. Pak mám kamaráda, který se věnuje třeba 15 let restaurování Jaguaru E-Type, ale on není firma, kam by to šlo běžně zadat. Ano. Protože to vlastně komerčně nemá, to nemá žádný komerční potenciál. Ano. Já chápu. To prostě jo, se takovýhle, jo, ta, to... takovýhle čas a prostředky mm -hmm. do toho můžu ano, dát jenom an. pro sebe. No, dobrá. My jsme tady se bavíme zejména o britských vozech, však jste taky nima známí, ale o, logicky víte toho dost o autech jiných národů. Zmínil jste třeba i tu japonskou obrovskou zajímavost tu Century. Ano, že an. když jste v Japonsku, tak se snažíte jezdit tímhle autem. A kdyby, jak jsme se bavili o tom znárodnění, tak kdyby kdyby plánované hospodářství pokročilo do nějakého ano. celosti, Světového rámce a auta směl vyrábět jenom jeden národ. Jo, no, to, je můj to je můj častý to je, dotaz. Kdyby to je, směl vyrábět jeden národ, tak dovolil byste to Němcům, Angličanům, Italům, Francouzům, Američanům, Japoncům nebo už dneska dokonce Číňanům, prostě kdyby směl jeden národ dělat auta? Komu no, to byste je, to dovolil? To je šílená, šílená otázka. Já na ní neodpovím jako automobilový milovník, ale jako. Částečný politický komentátor, já bych to dovolil pouze jako České republice. A díky, tomu, díky tomu bychom měli takovou ekonomickou nadvládu nad celým světem, že bychom prostě z Jižní Ameriky a z Afriky udělali zemědělskou oblast České republiky a Spojené státy, Severní Ameriku a Čínu bychom ovládli a samozřejmě my jako Česká republika bychom rozdělili ten automobilový průmysl hlavně v Evropě a oni by byli pouze naší montovnou. Ale mm -hmm. potom bychom teda možná obnovili tu Tatru a Pragu a Walter a všechny tyhle automobilky a exportovali bychom to tam těm Číňanům a všem a nutili bychom jezdit jenom těma našima autama. To Takže. bych asi udělal. Jinak, jako co se týče dnešní, dnešní nové produkce aut. Tak tam jsem trošku skeptický. Není, není moc auto, do kterých bych se dnes jako zamilovával, že bych, mm -hmm. že bych po nich toužil více než po těch starých autech. A je dneska ještě myslíte si auto, mě právě hrozně fascinuje, že kdo si třeba koupil takovýhle Rolls-Royce, ro ro co jsme se o tom bavili. Tak mm -hmm. vlastně v žádné době neměl špatné auto. Nejdřív měl nový úžasný Rolls-Royce, pak měl prostě klasický vůz a dneska má krásného ano. Ano. veterána. Ano. Vidíte na dnešním automobilovém trhu nějaké auto, které, se sta které si můžu teď koupit nové, a když mm -hmm. se o budu dobře starat, tak to auto má potenciál, že jednou bude ceněný veterán? Tak určitě třeba mě fascinují, fascinují já nevím, CS -ko M5 mi přijde dobrá, nebo starší hmm. M2 CS. To je hmm. určitě jako velmi zajímavé auto. Jinak z těch úplně nových Alpine, Alpine, Alpine A110 si myslím, že je třeba jako auto, které hmm. by, mohlo být, že by mohlo mít potenciál. To je totiž auto, do kterého se lze zamilovat. Vy teď jdete do showroomu, koupíte si ho nové a podle mě ho budete chtít mít celý život. Mhm. A to znamená, a budete se o něj starat, je servisovatelné, má, má prostě jako velký potenciál, že vás nepřestane nikdy bavit. Takže já si myslím, že třeba 110. A nevom... to, to jste mě potěšil, proč jste zamířil nízko cenově. Mm -hmm, to to mm -hmm. je takové to auto, kde když budu dobrý blázen a vemu všechny své peníze ještě se trochu zadlužím, mm -hmm. tak ho nakonec můžu mít. <laughs> já jako chudý moderátor. Tam, já určitě bych to nevnímal nikdy jako investici ta auta. Ano. Protože máme velmi nejistou politickou budoucnost a ženou se na nás jako různé ideologie, které jako ten průmysl ohýbají ideologicky hmm. a nikoli technicky přirozenou cestou a trhem. Takže já mám strach z toho, jak to bude v budoucnu vypadat. Ale když teda vám vadí, že je ten Alp Alpin příliš lidový, tak já, teda nevadí, můžu, nevadí, nevadí, já to byl vtip. Nevadí. Já, já jako přitlačím, tak no, pak líbí třeba, se mi to. Třeba, třeba mě fascinuje Maserati MC20. Jo. Jasně. To je opravdu MC20, já tím, že jsem závodil ve formulích, kam jsem se nevešel, tak tohle má, tohle má karbonový monokok od, spole, myslím, že od Dalary dokonce, nebo od toho druhého výrobce těch monokoků. Má to robotizovaný tremek, jako má korvetá mm -hmm. to znamená taky komponent nezničitelný. Má to mm -hmm. ten 3, 6 litr, který je vysokootáčkové biturbo, které mm -hmm. funguje neuvěřitelně. Je to ten předkomůrkový systém, je to opravdu jako vysokootáčkový efektivní motor a hmotnost toho auta je do 1500 kg. Jasně. Jo, takže MC20 Maserati je, je, auto, které jako dneska já si ho můžu jít koupit nové, nebo kdokoliv, kdo bude chtít a bude na, na něho mít peníze. Jo, nebo já, tak, tak já, bych, já, bych, totiž v té hodnotě zase našel něco starého, co, co chci víc, takže já si ho taky nekoupím. Ale kdybych teda byl bez toho zázemí, že bych neměl tu garáž s tou hlídanou teplotou a, a hlídanou vlhkostí a miloval bych ty stará, nemiloval bych ta stará auta, kterých se teda jako Dohloubky vyznám, že celý život studuju, tak bych šel a koupil bych si třeba tu MC20. Pane, jo, a z tak... té bych asi jen tak nevystoupil, protože jsem ji řídil a je to, je to opravdu jako dokonale precizní auto. To oni teda sakra Italové umí, no to Ano, to. ano, ano to, to, to to oni to sakra Italové pořád umí a Italové umí, a Italové umí i, ta, i ta levnější auta, i ta dražší auta. A jsou pořád, já nevím, i ta Julia když se člověk podívá, tak to je auto, které mě úplně jako sá srdce, že to existuje, že se to vyrábí, že to ti Italové dělají. Když to ten britský průmysl je pro mě dneska zklamáním a život je příliš krátký na to, abychom jezdili německým autem. Výborně, tak tím jste odpověděl na mnoho dotazů. A teď pojďme k takovým těm, řekněme, méně populárním, mm -hmm. Jel jste nějakým elektromobilem? Samozřejmě, samozřejmě. tak uh, máme společného kamaráda Lukáševa Verku, který pracoval pro Auto.cz, tak ten mě vždycky přivedl ke všem novinkám, takže já znám od ta všechna ta, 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 dejme tomu trošičku starší moderní auta, tak jsem měl opravdu jako stovkami z nich, jako v rámci teda nějakého bádání nikoli, že bych si je chtěl pořídit. A samozřejmě jsem vyzkoušel mnoho elektromobilů a úplně šíleně se mi líbí Honda e, Mm -hmm. jo, to je opravdu jako tak krásný, krásný stroj, ještě jak se to otočí na pětníku, to je opravdu jako moderní městské vozítko. Jo, jinak Taycan, Taycan, Turbo, tam, to je auto, které třeba je fascinující svým výkonem, parametry i, třeba kvalitou zpracování, zpětnou vazbou na displej. Já nevím, jestli jste zkoušel v Taycanu zmáčknout si displej, tak to je první ano. displej, kde vám nevadí, že je umatlaný, no. protože on vám krásně vrátí Zatrničím. ten, je tak, jako takový komunikativní, že to je krásně a to pokrytectví toho, toho toho elektromobilního fanatismu, který teda jako já považuji za neekologický, přestože to musím vždycky složitě vysvětlovat, tak je v tom, že ten Taycan se třeba jmenuje Turbo. Jo. To je prostě symbol toho pokrytectví těch, těch elektromobilů, které prostě jsou fascinující, jsou úžasné, ale z mého pohledu mají ohromnou environmentální zátěž, která se musí vysvětlovat. Jo. A ta politika, která se na nás žene, je prostě z mého pohledu jako velmi vadná a velmi chybná. Je postavená na jako zmanipulovaných jako realitách. Takže, takže mě to fascinuje. EQS Mercedes se mi líbí, nebo nové BMW 7 v elektrické verzi. To je, to je nádherné auto, funkční mm. auto, úžasné auto, které bych si určitě koupil, ale nikomu bych teda určitě neříkal, že je ekologické. Auto. v ten moment nesmrdí, ale ta zásuvka a ten, ten, proces výroby toho auta. A my máme v České republice asi 1,5 zásoby, světových zásob a pod cínovcem. Takže to bychom mohli začít těžit a potom by ta elektromobilita Aha. měla ekonomický smysl i pro nás, krom <laughs> toho, že teda odevzdáváme náš průmysl Číňanům, tak, tak krom toho možná z toho bychom měli nějak, nějaký profit. Jo? No vidíte, tím Takže se to... Ideologicky no. mi to vadí a technicky samozřejmě elektromotor křivka, konstantní točení, to všechno, víme ty výhody, to je úžasné, samozřejmě. No vy čím dál tím častěji se zaměřujete na to, že komentujete, dejme tomu, glosujete social, dnešní společnost, glosujete a komentujete politické dění a máte skutečně reálné politické ambice, to znamená, vidíte nějakou hmm. možnost, jak se do dnešní politiky konstruktivně zapojit? No, v podstatě můj velmi dobrý blízký kamarád založil dokonce stranu motoristé sobě, která v podstatě jako zvedá tato témata, i když to zní velmi úzce, tak jako komentuje všechna témata. Takže to je strana, kterou já veřejně podporuji, jinak já nejsem člen žádné politické strany, nikdy jsem nebyl. A já si myslím, že poměrně dost to veřejné mínění Uh, mohu ovlivňovat tím, že to veřejně komentuji. Že, že se snažím o tom objektivně mluvit, aniž bych byl někým z nějaké strany placen, tlačen nebo abych aniž bych se nechal zastrašit nějakým drobným, dejme tomu, vydíráním, vyhrožováním, protože ona Ona ta historie byla taková, že ten uh, průmysl samozřejmě, kdo chtěl elektrifikovat San Francisco, dostal betonové botičky. Pak vzniknul že, um, EV1 od GM na konci 90. No. let, že, první elektromobil. A, a prostě ropná mafie řekla GM, stáhněte to, vraťte to někam pryč. A až potom, až potom Elonu Muskovi se povedlo... Vlastně a možná i díky novým informačním technologiím a díky tomu, že ten svět je takový liberálnější, tak se povedlo zase jako prosadit to, že ta elektroauta mají místo v tom, v tom světě. No ale zase se to začalo tlačit úplně opačně, mhm. že vlastně ta auta mají přednost i za cenu, že my si zničíme vlastní průmysl a někdo to tlačí politické, furt to neřeší svobodný trh, furt si vy nemůžete dobrovolně vybrat, jestli chcete. Elektromobil nebo si chcete benzínové auto furt, tam někdo někde tlačí nějaký dotace, něco někde smí parkovat, něco nesmí. Je to takový, jako přijde mi to nepřirozený, ten vývoj. Stejně jako bylo nepřirozené to potlačování toho elektromobilu, protože to vy jako expert určitě velmi dobře víte, že elektromobil mnohem dřív. Funkční někdy v 50 let ještě před benzo, benzovou tříkolkou, už byly první elektromobily. a... Uh, Tuším, ale nevím. Zrovna na, na, překvapivě na tohleto nebo překvapivě. Zrovna tohleto odborník nejsem Je mm -hmm. jasné, že, že bylo snažší v určitém období udělat dobře fungující elektrický Určitě. motor než udělat Za... spolehlivý spalovací motor. Že Ke spolehlivosti hmm. spalovacího motoru jsme se dobírali cestou poměrně obtížnou a dlouhou. Za křižíka. Tak. Ještě to tak bylo. <laughs> Za křižíka to tak ještě bylo. A já bych prostě. Strašně si přávit, aby tyto věci se děly jako organicky, přirozeně, tak, jak lidé hmm. chtějí, aby ten průmysl náš nebyl do ničeho tlačen. Jo. Takže no tak, proto, proto teda musím na rovinu říct, že o, o té politické nějaké, dejme tomu, silnější angažovanosti neustále přemýšlím, že jsem k tomu jako každý den vyzýván. Takže uvažuji hmm. o tom. Ale není to něco, co by bylo pro mě priorita, nebo že bych, že bych potom nějak toužil. Naopak spíš, spíš si myslím, že se naše společnost žene opravdu do jako velkých problémů. Skoro mám teda strach se zeptat na, na dekarbonizaci tu modlu, kterou někteří mm. z nás jí jako věříme, že ji považujeme mm. za potřebnou. Jiní tomu nevěří a myslí si, že ty globální klimatické změny jsou dány něčím jiným než oxidem mm. uhličitým mm. vypouštěným lidstvem. Tak jak vy jste na tom jako s tou dekarbonizací, to znamená mm. se, vztahu, se ve, ve vztahu právě k tomu mm. oxidu uhličitému a lidskou produkcí oxidu mm. uhličitého? No tak to je na asi tak šestihodinou debatu, tak já se pokusím to trošičku, trošičku zkrátit. Já slibuju, nebudu mít doplňující dotazy. Dobře, tak já řeknu jenom ten nástin. Tak člověk je, rozhodně věřím, že globální oteplování existuje, že je velkým problémem a rozhodně souhlasím, že člověk na něm má svůj podíl. Ovšem nesouhlasím s tím, jak významně by mělo nějaké Euro 7 nebo likvidace evropského průmyslu, pomoci tomu, že se přestane oteplovat planeta. To je z mého pohledu nesmysl, protože máme osm hlavních faktorů, které oteplují, které oteplování planety, kromě těch cyklů. A mezi jeden, jeden z těch osmi faktorů je člověk. Jo? je to naklánění planety vůči své bla, bla. Je, je na to opravdu jako mnoho, mnoho věcí. Jedna sobka vybuchne a dá se spočítat, kolik emisí to má, jo? Č Lidé v České republice vydechnou přibližně třetinu CO2, co vyprodukují naše automobily. Jo. Takže to, že my si o 7% snížíme, nebo měli jsme si snížit uh, nějaké, uh, dejme tomu, emise na Euro 7, ono se naštěstí zmírnilo, uh -huh. ono se naštěstí, naštěstí k tomu nedošlo díky tomu, že jsme byli všichni příliš hlasití. Uh, my produkujeme asi 8% světových emisí jako Evropa, Evropská unie. 8% z celého světa, z toho, co produkuje člověk. Uh -huh. Jo, ale jenom plankton produkuje více CO2 než všichni lidi na planetě. Jo? Takže já bych to úplně zas tak asi nedramatizoval, toho, toho CO2 v, v té atmosféře asi 0,0042 eh, 42 tisícin 000 um, a bylo, bylo, v historii lidstva spočítáno, že, že to číslo bylo i mnohem vyšší, i mnohem menší. Ne v historii světa, nikoli v historii lidstva. Lidstvo nebylo takže já se obávám, že třeba ve středověku Gronsko bylo zelené. Jo? Ta teplota byla vyšší, já nevím, za karbonu byla mnohem vyšší průměrná teplota na planetě, za dinosauru a tak dále. Ta země byla zelená a prostě nebyl tady ten problém. Takže já si myslím, že zmrzačit automobilový průmysl a odevzdat, odevzdat tu naší ekonomickou, průmyslovou a jakoukoliv jinou sílu do rukou Číňanů, do rukou Indů, do rukou Ázie, která je absolutně neekologická a opravdu jako tu planetu drancuje. A myslet si, že nás tady zachrání e, elektromobil, jehož štěžbu líty a samozřejmě ovládají Číňané v Kongu, e, jako hmm. jezdí to sem loděmi jo, a výroba elektrické energie, potom co v Německu vyplý jaderné elektrárny, úžasný zdroj energie, hmm. jádro, to přeci nedává žádnou logiku. To nemá nic společného s ekologií, ale tam jsou pouze nějaké ekonomické zájmy, které mě děsí a myslím si, že to je sebevražda, cílená sebevražda evropské, evropské kultury, Evropské unie. Dobrá, tak to bylo takový, to byl takový vzkaz, dejme tomu, do těch nejvyšších míst politiky. Mm -hmm. A teď pojďme vzkázat něco níž. Vy určitě hodně nejezdíte a jste taky, jste taky, nevím, jestli ještě aktivní, ale určitě bývalý závodník. Kdybyste měl dát lidem nějaká tři doporučení, aby bylo na silnici. Mm -hmm. A fakt si to jako promyslete. Tři doporučení, aby bylo na silnicích Dobře. bezpečněji. Mm -hmm. Tak řidičům, tři. No, v ideálním světě bych řekl, nedívejte se na tachometr, kolik jedete, ale sledujte, jak jedete. Jo. To bych jako asi, asi řekl v ideálním světě, ale ono ty pokuty a to, ta, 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 ta šikana ze strany vybírání těch nesmyslných poplatků za to, že někde projedete o 34 na 30, je hrozivá. Um, já vždycky razím to, že svoboda... Kon, končí tam, kde začíná svoboda druhého člověka. A já jezdím tak, abych neohrozil a ne, neomezil nikoho jiného. Hmm. Já když najíždím na dálnici, vyjíždím do křižova, vyjíždím na hlavní, sjíždím, tak kvůli mě nikdo v absolutní většině případů, pokud není ná možnost, nemusí ani přibrzdit. Já prostě jezdím velmi ohleduplně. Ale ostatní to absolutně nedělají. Já nevím, jako, proč to těm lidem připadá normální. Přece my, když půjdeme na chodníku, a v životě nepůjdu tak, abyste mi musel uhybat. Ale v těch autech se ti lidé cítí nějak jako jinak uh -huh. a mají pocit, že mohou, mohou jezdit jezdit takto. Tak to mě, to mě mrzí a považuji to za. za Takže všichni. první rada zní teda jezdit tak, aby mi nikdo nemusel uhybat? <laughs> Abych nikoho neomezoval. No. Hmm? Abych opravdu. Já jsem i to, co teda platí o těch závodech, tak dobrý pilot i v té formuli, kde jsou ty malinkaté zrcátka, nebo i v nějakém autě, tak celou dobu vy furt víte, kdo je kde. Hmm. vedle vás, za vámi. Vy musíte pořád nonstop vědět, kdo se kde pohybuje. A tady lidé nepoužívají zpětná zrcátka, tak to mě, to mě přijde děsivé. Jo. Takže rada číslo dva, používat zpětná zrcátka. Tak, no. A máte ještě radu číslo tři? Hmm. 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 <laughs> Já mám pocit, že tohle je asi zásadní. No, neomezovat nikoho, jezdit plynule. Nejezdit, nejezdit za každou cenu tak, abych prostě dodržoval nějakou rychlost a jezdit prostě především plynule jezdit, abych neomezoval nikoho jiného a být jako, být trošku gentleman, prostě pokud, pokud já mám pocit, že 130 v levém pruhu na dálnici je posvátná moje, moje právo a jedu tam prostě těch 131 a když mm -hmm. za mnou chce jet někdo rychleji, tak já i když mám místo vpravo, tak nechci uhnout za každou cenu, tak to je podle mě jako sobec s, s primitivní povahou, který mi jako vadí lidsky, když si ho vidím mm -hmm. v tom autě, tak já bych byl rád, kdyby tohle lidé nedělali. Ano, přitom to mají i v zákonu o provozu na územních komunikacích, ano, ano. že mají jezdit vpravo. Že máme jezdit mm -hmm, vpravo. Mm -hmm. Tak prosím vás, to byla třetí dobrá rada Filipa Turka, mého dnešní hosta. Filipa, já vám strašně děkuji, že jste si na nás našel čas a teda přijímám to pozvání do té vaší garáže příště od Toma. Já se Mějte budu se těšit, děkuji za pozvání. na Naschledanou.